said all I want from you is to see you tomorrow. And every tomorrow, maybe you're letting me borrow your heart. And is it too much to ask for every Sunday? While we're at it, throwing every other day to start. I know people make promises all the time, then they turn right around and break them. And someone cuts your heart open with a knife, now you're bleeding. Having OCD and ADD can be hard, but I've learned that it's not a bad thing to fall in love with yourself. It makes me unique. Maybe you're worth it. So voice you hear tonight, and every other night for the rest of the nights that there are. And every morning I just wanna see you staring back at me, 'cause I know that's a good place to start. I know people make promises all the time, then they turn right around and break them. And someone cut your heart open with a knife, now you're bleeding. Don't you know I could be that guy to heal it over time, and I won't stop until you believe it. 'Cause baby, you're worth it. So don't act like it's a bad thing to fall in love with me, 'cause you might look around and find your dreams come true with me. Spend all your time and your money just to find out that my love was free. So don't act like it's a bad thing to fall in love. Such a bad thing to fall in love. No right won't fill your mind. Broke your promises and wasted time. And if you fall, you'll always land right in these arms. These arms are mine. Don't act like it's a bad thing to fall in love. You might look around and find your dreams come true with me. Spend all your time and your money just to find out that my love was free. So don't act like it's a bad thing to fall in love. Mixer Show pokračuje a s námi je už tady hnedka druhý dnešní host, a to je kapela Lola Běží. Čau kluci. Čau, ahoj, zdravíme. Čau, dva Kubové, jo? Tak, je to jednodušší. Sladili se i to jako je super na zapamatování. Právě, že my na to máme trošku jako netalent. Extrémní netalent. Kluci, jste tady byli zhruba před půl rokem, shodou okolností i se mnou, a tak mě by zajímalo od té doby, co se změnilo, co jste ten půl rok dělali. To nějaký... byl ty? Byl jsem to já, no. Změnil a měl jsem úplně stejnou patku, člověk, je divný, jestli mě nepamatuješ. Ty jména, my ty obliče. Byla otázka ještě jednou, prosím. No, co se změnilo teďka, co jste dělali vlastně, jestli jste někde koncertovali, připravovali něco? Bylo spousta koncertů, na podzim jsme jeli s Imodiem tour, teď jsme na jaře jeli
UDG a Voxel tour na jaře, asi 14 měst, to bylo úplně taky pecka. A natočili jsme už nový materiál, který bychom chtěli vydat v září, a natočili jsme i nový klip, který vám chceme představit. A ten nový klip má poměrně zajímavý název. Stejně skončíme, no. No. Taky vtipný, že? No, je to docela vtipný, nějaká souvislost to. To tím pádem byla to vypadá... první písnička. Ta písnička má představovat, jako stejně skončíme, že většinou nejsou věci, které jsou nastálo, a tak v tom životě se točíme a měníme. Ale procházíme. Týká se to hlavně vaší kapely, stejně skončíme jako... No, pak týká se to života, ne? My jsme vlastně ani nezačínali, kdybychom věděli, že skončíme. Takže kapely se to vlastně netýká. No. Mm-hmm. No a teda klip, jak to probíhalo? O čem to vlastně je, ještě předtím, než to pustíme? Je to vlastně taková směska lidí, různý druhy pleti, vyznání, a celý jsme to chtěli spojit, propojit dohromady. Mm-hmm. A jak to probíhalo? Kde jste třeba natáčeli, když tam máte tolik lidí, to přijeli ze všech... Se to rozplánovali. Rozplánovali celý den, jsme rozplánovali časově, aby tam všichni nemuseli čekat, a během 5 dnů jsme to dali dokupy, protože jsme se zbláznili, že to prostě natočíme. Aha. Takže rychlo produkce, obvolali jsme Facebooky, všechno, prostě koukali jsme na fotky lidí, pak jsme je oslovovali a vyměňovali, a i ten časový harmonogram se celý musel upravovat, protože někdo mohl ráno a někdo mohl večer, ale jsme to potřebovali do dvojic. Takový veselý, rychlý to bylo, no. Vy jste přinesli i nějaký dárky, o co teďka budeme soutěžit. Tričko a vaše teda... Naše EPčko z podzimu. Kde je poměrně dost skladeb, a to je i soutěžní otázka, kolik jich tam vlastně je. To je teďka otázka na vás hlavně. Vy posílejte odpovědi přes soutěž@očko.tv a můžete vyhrát tričko a CEDO a CEDO i placky. Plus placky. Přesně tak. A to tričko, to je zajímavé, já jsem koukal na váš Facebook a vám posílali jako... I takový docela zajímavý slečny. Vyloženě klučičí velikost. Ne, ale počkej, protože viděl jsi to na Facebooku, tam normálně prostě taková sexy blondýnka. Jo, tak když sluší, tak se pochlubím. Jo, jenom v kalhotkách, v tomhle právě tričku, víš, jakože. Kalhotky možná ani nebyly, že to tričko bylo až tady. My se v tom merči docela vyžíváme, máme už asi nějakých 6 různých vzorů, teď jsme jako jeli z propány jako... 6 různých holek. Já právě taky jsem myslel, že už máte 6 různých holek. Který vám posílají své fotky a posílají to furt v těch tričkách, nebo... Posílají to hodně, my to jako schováváme, pak z toho uděláme takovou kompilaci. Mm-hmm. Bez trička zatím nepřišla fotka. To zatím ne. Dobře, no nic. Pojďme dát ten klípek. Ano. Stejně skončíme. Užijte. Dál. Já stejný jsem, ty stejná jsi, spoustu slov, co na tom záleží, na co bych ti odpovídal dál. Stejně skončím ve dveří pod tvýho bytu za úsvitu, zbalím saky a zmizím na pár skvělej. Kostela už ani anděl nevisí, kdo pak ti to uvěří, ty keci v pleci plácej si, na pár vět si půjčíš svět a řekneš hned, co na tom záleží, možná už víš, kam si odletíš. Já stejný jsem, ty stejná jsi, spoustu slov, co na tom záleží, může viděl snad už každý z nás. Stejně skončím ve dveří pod tvýho bytu za úsvitu, zbalím saky a zmizím na pár skvělej dní. Stejně skončím ve dveří pod
Právě jste viděli klip Stejně skončíme od kapely Lola běží, kteří jsou s námi v Mixer Show. Nový videoklip, to znamená, že i do budoucna plánujete nový album? První debut náš. Mm-hmm. Už máte něco nachystaný, protože teď máte tady, kde... Jo, jo. Pozor, my jsme vlastně vyhlásili soutěž. My jsme ji totiž ještě nevyhlásili. My jsme ji vyhlásili a neřekli jsme výsledky. Ale počkej, a já už vím výherce. Víš? A je to Tomáš a Anička. Tomáš a Anička odpověděli, že tam je 8 písniček, což je poměrně dost, že jo, na to píčko, jak jsi říkal. Tak. Jak je to možný, že těch tam je tolik? Kolik jich teda bude na albu? No, 30? Ne, na albu jich bude 10. A my jsme potřebovali, že my jsme nevěděli, že budeme tak rychle jako schopni točit ten debut. Mm-hmm. A tak jsme chtěli všechno, jako, co jsme tak jako měli vydat. No a záhy teďka už máme nějaký materiál natočený. Jo, to připravené. Je to dobrý, víte, židle, že na tom brzdíte. Takhle jako kolegové říkali, že se to dá zavrzdit. Já říkám, ne, proč? Já se budu jezdit tady. Hele, a co plánujete? Chystáte nějaký koncerty a tak podobně? Máme toho dost. Jo, léto nějaký festivaly, ještě o nějaký bojujeme, snažíme se být co nejvíc hrát. Já jsem koukal, protože... že bojujete o to, abyste předskakovali 30 Seconds to Mars. Jo, no, je to ne, super soutěž, nějak dva dny zpátky. A jak se daří, víte, jako průběžně nějak výsledky? A ono je to teď čerství asi dva dny, snad do 12. nebo 13. Aha, černá, 13. jde jenom o to sledovat ty klipy, co jsou v soutěži, jde o počet zlínutí na YouTube. A... Kolik tam je kapel třeba soutěží? Nebo teď už jsem koukal snad 54 kapel. No. A kdo vyhraje? To je podle těch zlínutí? Prvních 10 kapel zlínutí jde přímo ke klukům z 30 Seconds to Mars a ty rozhodnou. A ty si vyberou. Takže ty se přímo s nima uvidí. No, ty uviděj ty klipy, ty se o nich dozvědí. Takhle, já myslím, že přímo před ně půjdete. A to je třeba vaše oblíbená kapela, no máte nějaký vzor, podle kterého hrajete? Jako já jsem si jeden čas na nich docela ulítával, no, ale ono, když už desku člověk se slyší po 50, tak už si musí odpočinout, že? A teď tu novou desku jsem teda slyšel asi jenom dvakrát a už to zase, už mi to tolik nevoní, jako ten This Is War. A jaká byla úplně celá otázka, prosím tě. Ty vždycky zapomeneš, že se rozpovídáš. Já uníst tím, co chci říct. Pak. Ne, řekl jsi to všechno, ale... Fakt? No. To je super. Vlastně odpověděl jsi mi, takže v klidu. Já jsem se ještě chtěl zeptat, kdyby lidi po vás chtěli vědět, tak normálně klasický Facebook funguje, tam všechno je. Rozhodně na Facebooku, naše stránky lolabeží.cz. Tam taky hned odkaz na Facebook, to tak nějak jako dohromady to funguje. No a koncertuje mraky, takže teďka třeba hnedka Zámostí festival, Plzeň Warm Up, Summer City Fest a pak je tam otvírák, něco na Slovensku, něco v Německu. Hodně Rock for People, Rock for People pak teda Přeštenice, Woodstock. No tak jo, jsme tady byli do rána. Děkujeme moc, že jste přišli. Díky za pozvání. No jasně. A doufám, že budete hrát, teda stejně skončíme. Jo, to je jasný. Já myslím, my si to tady teďka mám hrát. To můžeme zkusit taky. No a my si dáme muziku, tuším. Já bych si myslel, že je tu nejlepší muziku. Pojďme. Jdem na to. Ahoj, já jsem Petr Aristone. Hi, I'm Melanie Singh. A toto je náš nový klip. Cool as you. Everything is waiting. World of our design, just you and me here standing, and no one left behind. Every time you turn your face to me, I have this feeling so. The song I heard was not for me. The sweet perfume I could not bear, because you were beside me. You.